A za chvíli už sportovní noviny. A Ina, ahoj. Ahoj. Hezký večer a hned po sportovních novinách to rozjede Igor Hnízdo, jeden z našich nejlepších filmů všech dob, Obecná škola. Hezký večer a na viděnou zítra. Mějte se hezky. Dobrý večer. Už z televizních novin víte, že Jaromír Jágr svou střeleckou abstinenci ani ve druhém finále proti Chicagu neprolomil. Důležitý je ale fakt, že Boston srovnal finálovou sérii na 1-1. Děsivá scéna se odehrála během baseballového zápasu v Americe. Hráč Tampy Alex Cobb totiž schytal ránu míčem přímo do hlavy. Naštěstí to dopadlo dobře. Čeští závodníci měli ve velké ceně Katalánska pořádnou smůlu. Karel Abraham s Lukášem Kornfejlem na okruhu v Barceloně do cíle nedojeli a Lukáš Pešek skončil na 16. nebodovaném místě. Roman Kreuziger se po třetí v kariéře postavil na stupně vítězů v cyklistické World Tour. V závodě kolem Švýcarska, které je zároveň generálkou na Tour de France, vybojoval třetí bronzovou příčku. Tiger Woods US Open nevyhraje. Nejlepší hráč světa pokazil třetí kolo a už nemá šanci. Propadl se až na 31. místo. Titul má na dosah jeho krajan Phil Mickelson. Že je Barcelona jedním z nejlepších klubů na světě, to je známá věc. Ale šikovné hráče tam nemají jen mezi muži. Góly přes polovinu hřiště dávají i místní dorostenci. Carlos Blanco zaslouží palec nahoru. Dnešní sportovní noviny končí, už zítra se ale na vás budu opět těšit. Mějte se krásně a na viděnou.